Strana 57, cvičení 3, přečteme si zadání. Určete požadované vzdálenosti bodů na přímce. Přerušte si video, pokuste se samostatně určit tyto vzdálenosti. No a až to vyřešíte, tak se sejdeme ke společnému porovnání řešení. Tak jdeme na tu kontrolu. První. Ačko, určete vzdálenost mezi body A a B. Takže já mám určit vzdálenost, čili délku úsečky AB. A, B. Tak, co tady vlastně znám? Z čeho já můžu vycházet? Já znám délku úsečky AC a mohu od ní ubrat délku úsečky BC a tím získám délku úsečky AB. Takže rovná se délka úsečky AC minus délka úsečky BC. Takže příklad 15 cm minus 5 cm rovná se 10 cm. Délka úsečky AB rovná se 10 cm. Smažeme. Sem si to dopíšu. 10 a jdeme dál. Určete vzdálenost mezi body C a D. Čili tohleto. Délka úsečky CD rovná se tak. Co, z čeho se to skládá? Nebo jak to můžu zjistit? Znám tuhle délku a zase mohu od ní ubrat tuhle délku. Takže tuhle tu délku. Přesně, konkrétně. Délka úsečky B. D minus délka úsečky B C, tak a teď, aby se mi to sem trochu vešlo, 20 cm minus 5 cm rovná se 15 cm. Tak napíšu to hezčí sem. Délka úsečky CD rovná se 15 cm. Tak, já si to sem ještě zapíšu. To ostatní smažu. Abych měl místo a určete vzdálenost mezi body A, D. Takže celá tato vzdálenost. No, takže já tady vidím dvě možnosti. Buď tohle plus tohle, a nebo Tak zase, aby to nebylo tohle plus tohle. Takže délka úsečky AD konkrétně rovná se. Tak ta modrá varianta. Délka úsečky AB, B houby. Špatně. Délka úsečky AC. chcem se přehlít. AC plus délka úsečky. CD, takže to by bylo 15 cm plus 15 cm, rovná se 30 cm. A teďka ta druhá varianta, ta červená, takže ano, tady AB plus délka úsečky BD, takže to máme 10 cm plus 20 cm rovná se také 30 cm. Takže výsledky 10, 15, 30. Řešení 10, 15, 30. Takže i vy jste to spočítali, zjistili jste ty vzdálenosti takhle? Tak jestli ano, tak jsem moc a moc rád.